Čau lidi, a máme tady další videjko, další let's play. Teďka i já si docela říkám, že dělám ty let's play fakt často teďka už, jo. Nedělám dva za týden, dělám jich víc, ale třeba netrvají tak dlouho. A tenhle prostě bude teda díl trošičku, no. Vlastně ani ne. Podíváme se na server 16, kde jsem na pozici 104. Album už mám 36%, takže docela rychle to jede. A cech už máme 100% instruktur, jak už víte, a 80% poklad a 32% pevnost, nebo 32 úroveň pevnost. Nějaké procenta, co říkám za blbosti, že? Podzemí mám 18 a získal jsem tenhle epic, konečně už nemám ten opasek, co mi dává 9 výdrže, nebo co mi dával 9 výdrže. A zkusíme ohnivo elementála, ale já ho moc nedávám. Já bych správně, dívejte se, tohodle, toho elementála jsem měl dát dřív, než toho čtvrtého, co tady byl. Ale jenže bohužel já nemám, víte co, moc věcí na inteligenci. Na inteligenci mám jenom... No tohle, vidíš, inteligence. Takže tak napůl. Tu je inteligence, inteligence a inteligence. Tady mám... Tohle chce vyměnit, ale jako za co, když mi nic nepadlo zatím. Začet mi padne tak 50 int a vyměním to úplně v poho, i tohle, klidně. Ty dvoje, no to taky už vyměním, prostě. Tak ještě já si sunám zbraň. A ona mě zaútočí. Doufám, že to teďka natáčím. Já se radši podívám. No ano, natáčím to. Můžeš zaútočit, dělej. Mu to vždycky tak trvá. Ježíš, tak zaútoč už. Tak ježíš, to si dělá prdel už. Jako tady hodinu čekám. Hodinu prostě. Tady budem čekat lidi. Ježíš, tak zaútočíš. Tak zaútočíš nebo ne. No konečně. Konečně zaútočí, protože on tyhle skvělé rukavičky do svého alba. Tak zaútoč, ježiš. Tady píše, ok, sekunda. Sekunda, no konečně, ale bylo za 5 sekund. Ztracený výhlas 200. Kdyby mě dal i tak. A teď na něho zaútočím já a nedám ho. Zaútočíme na... Já právě nevím, jestli už od něho mám věci z alba. Od něho nemám, ale to asi nedám. No, protože jsem lamák, který není moc vylepšený a dal jsem to, paráda. Album se zvýšilo. Teď něco přispějem do cechu. Sakra, ani neumím psát. Já jim ani nebudu říkat, že jsou teď ve videu, že to natáčím. Tak jdeme na to už, prostě tady něco udělat. Nepište pořád. Protože než to projedeme, dneska chci udělat plno levelu. Plno levelu. Tak 4 levely, nebo 3. Tak pojďme, pojďme, pojďme. Pojďme, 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 pojďme. Pojďme. No tak to si děláš prdel, znovu mu zbylo pod tisícovku. Já bych ho už dávno měl dát, já vím, ale nemám ty věci na inteligenci. A teď jsem ho vůbec neskoušel, tak to mi se dělá srandu ze mě. Už po druhé za sebou mu zbylo pod tisícovku. A my se jdem podívat na server 15. Na kterém uděláme level up. Tak si to užijte. Doufám, že teda bude level up, že jsem tady počítal správně ty zkušenosti. Ano, level up 97, paráda lidi. Paráda lidi, paráda, paráda, paráda. Máme se do zbrojírny, ještě jsem se dneska nedíval. Teď se trošku narovnám, protože mám skřivené záda. Tady sedím jak nějaká stará babka.
Ještě, že mi nevidíte. No, asi jich nevím kupovat. S kašlem na to. Zkusíme ještě medvěda. Vrtníkovce. Je, tak ten mi teď naložil. Dáme si arenku. Kterou jsme teď nedali, bohužel. Jako to je teda oslava, uděláme vláp a nikoho nedám, že? To je teda oslava. Teď si ještě na úkoly nemůžu strefit. Tak, který chcete teďka server? Server 12, level up? Dáme si level up. Co říkáte, dáme si level up? Dáme si level up 204, paráda lidi. Paráda, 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 už se zase opakuju. Teďka na oslavu, na někoho zaútu, no opám se do zbrojiny ještě, dneska jsem se fakt nedíval ještě. Jsem teprve přišel, no vlastně dávno jsem už přišel domů, co to se kecám. Prvě prostě jsem přišel, no tak to je super teda. Co to žvaním za kraviny. Zkusíme si dát šprimáře nějakého, nějakého klauna, kterého docela dávám. Jako zase řeknu, že ho dávám a zase mi dá kritik, ano, prostě jo. To taky vždycky, když řeknu, že ho dám, tak prostě mi vždycky dá kritik. Náhodně někoho vyberem a zabijem ho. Takže no tady mám album z malé strašně, jako já to nedělám, jako, nevím proč. Protože jsem, jak se říká, nechce se mi do toho. Tady page down. Page. Tady mám server 3 a co myslíte, že nás teďka čeká? No tak podle toho, že jsem udělal na serveru 15 level up, že jsem udělal na světě 12 level up, že jsem na světě 16 nedal podzemí, tak tady bude, ano, tady bude taky level up. Tady si to už děláte ještě ty levely, třeba 14 nebo 3 týdny mi to trvá udělat level. Takže paráda, level up 262. Tohle musíme už náramně oslavit, teď tu jsou nějaké dobré věci aspoň. No to vypadá, no, je to na prd. Je to na prd, nebudem to kupovat. Co je na prd, to je na nic. Jako jo. Cena pro ten ani, to je teda pěkná kravina, to ti říkám. Říkám. Takže spláchneme si nějakou, nějaký hnus tady. Co si vyberem, co byste si dali? Co si dáš hajzlíku, jako? WCčko, jedno. No, to dám tuto zbraň. Wow. Ale my to nechcem. Dáme si podzemíčko, máme dost penízečků. A vylepšíme si pomocníčky. Všechno budeme říkat ve zdrobnělině. A zaútočíme. Ježíš AVG. Zjistil, následující aplikace má velké paměťové nároky. To mě nezajímá. Moc si neubral. Málo si ubral. Dobrý, dá se. Hodně si ubral. Se musím pochválit, ne? Náhodně zase. No tak válečník, to si děláš prdel. Válečníky nemám rád, to jsou nejhorší hnusáci. Dal jsem mu 3 kritiky a ještě jsem ho malém nedal. Dám si hospudku a tenhle let's play budeme za chvíli ukončovat. Ukončím ho za chvíli. Ještě se pám na legendární svět 16. Tady, počkej. Ahoj, jsi nejlepší na LP Let's Player na světě. Už dlouho tě sleduju a mám prosbu, jestli bych nemohl k tobě do cechu. Děkuji za rozmýšlení, o mém přijetí jsem celodenně aktivní. Pokud se to na to tady teďka díváš, když jsi viděl všechny moje Let's Play, tak bohužel, kámo, já prostě nemůžu brát 22. Kdybych měl brát každou 22, tak za chvilku budem tak blbý cech, že prostě se rozpadnem, protože 22 brát, sorry. Jako já bych rád vzal každého, ale nemůžu, jo. Když se podíváš nejmenší levo, tady máme 30 a kdybych, a pak už to jde úplně rapidně nahoru, jo. A kdybych mám brát 22, tak to nevím, no. Zaútočili a vesome.
Měli bychom se udržet. Máme tady ještě nějakou poštu. Že se tam dány jako... Já jsem ho taky dával včera. No co za útok? Knedl, no. Knedl, knedl, knedl. A ještě nějaký havky. Kámo, kámo, kámo. Nemám rád válečníky a tebe jsem nějak dal, když nevím jak to. No tak to jsem opěkal neštěstí. Nevadí, kamo, zkusíš to příště. Jen mu dejte a já už za chvíli, když jsem bez hub. Tak ještě si vyhlásíme válku na cech. Dáme si i cech by Apple. 1150. Tak a teďka bychom to asi mohli ukončit. Ještě se podíváme, jak zmlátím příšeru v podzemí. V podzemí je. Jsem dneska nějaký zmatený. V úkolu. Ten dostane nakladáčku prostě, jo. Ale myslím si, že mi dá kritik. I když mi s ním nic nevezme skoro. Ale uvidíme, uvidíme. Rvačka proběhne za jednu sekundu. No tak ještě počkáme. Ano, hospoda nám signalizuje, že rvačka za chvíli může začít. Takže jdem na tu rvačku. Jako já se docela bojím, co vy lidi. Co když to prohrájem? To je osudová bitva naše. My to musíme vyhrát prostě. Ty vole, rvačka je tady, jo. A jdem toho lidi. Ne, sluně, to mi děláš schválně. No to je rvačka, ono ještě brečí. No tak to jsme dopadli teda hodně špatně, lidi. Lidi, to jsme dopadli hodně, hodně špatně. Rváčka proti sluněti, tak to ne. Takové zápasy zanechávají nevalný dojem, že hrdinou dnes může být naprosto každý. Ne, tady nás ještě strapnili touhle větou, ježišku. Ale jo, dal nám album sluně a už tě máme v albu. Už tě máme v albu. Takže, 15 vteřin na někoho můžeme zmlátit. No ale koho, že? Já budu dělat album, takže dáme 200. A nebo ne, zmlátíme někoho, počkat. Že bysme někoho zmlátili. Mágy moc ne, já mám malou inteligence. Ježi, to jsou sami sráčové, kteří jsou strašně dobří s elíkama 25%. Na to něco třeba. A co když to nedám, že jo? Já to nedám a ještě se strapním, moši. To jdu na horší pozici. Tak. Ten má nějaký epic. Tak jo, tak se mějte lidi. Zdraví vás cech. Psychopunks. Avesome a Crusaders. My budeme bojovat, dokud nebudeme na pozici 1. Takže se snažte to udržet. Čus lidi. A nehrajte šejka jako já, protože já jsem už závislák. Tak si mějte čau. Příště zase. Čau lidi a máme tady další videjko, další let's play. Teďka já si docela říkám, že dělám ty let's play fakt často teďka už, jo. Nedělám dva za týden, dělám jich víc, ale třeba netrvají tak dlouho. A tenhle prostě bude teda díl trošičku, no. Vlastně ani ne. Podíváme se na server 16, kde jsme na pozici 104. Album už mám 36%, takže docela rychle to jede. A cech už máme 100% instruktur, jak už víte, a 80% poklad a 32% pevnost. Nebo 32%, 32 úroveň pevnost. Nějaké procenta, co říkám za blbosti, že? Podzemí mám 18 a získal jsem tenhle epic. Konečně už nemám ten opasek, co mi dává 9 výdrže, nebo co mi dával 9 výdrže.
a zkusíme ohnivo elementála, ale já ho moc nedávám. Já bych správně, dívejte se, tohodle, toho elementála jsem měl dát dřív, než toho čtvrtého, co tady byl. Ale jenže bohužel já nemám, víte co, moc věcí na inteligenci mám jenom... No tohle, vidíš, inteligence, takže tak napůl. Tu je inteligence, inteligence a inteligence, tady mám... Tohle chce vyměnit, ale jako za co, když mi nic nepadlo zatím. Stačí mi tak 50 int a vyměním to úplně v poho, i tohle, klidně. Ty dvoje, no to taky už vyměním, prostě... Tak ještě, já si sunám zbraň. A ona mě zaútočí. Doufám, že to teďka natáčím. Já se radši podívám. No ano, natáčím to. Můžeš zaútočit, dělej. Mu to vždycky tak trvá. Ježíš, tak zaútoč už. Tak ježíš, to si dělá prdel už. Jako tady hodinu čekám. Hodinu prostě. Tady budem čekat, lidi. Ježíš, tak zaútočíš. Tak zaútočíš nebo ne. No, konečně. Konečně zaútočí, protože on chce tyhle skvělé rukavičky do svého alba. Tak zaútoč, ježíš. Tady píše, ok, sekunda. Sekunda. No konečně, ale bylo tak 5 sekund. Ztracený výhlas 200. Kdyby mě dal i tak. A teď na něho zaútočím já a nedám ho. Zaútočíme na... Já právě nevím, jestli už od něho mám věci z alba. Od něho nemám, ale to asi nedám. No, protože jsem lamák, který není moc vylepšený a dal jsem to paráda. Album se zvýšilo. Teď něco přispějem do cechu. Sakra, ani neumím psát. Já jim ani nebudu říkat, že jsou teď ve videu, že to natáčím. Tak jdeme na to už, prostě tady něco udělat. Již nepíšte pořád. Protože než to projede, dneska chci udělat plno levelu. Plno levelu. Tak 4 levely, nebo 3. Tak pojďme, pojďme, pojďme. Pojďme, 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 pojďme. Pojďme. No tak to si děláš prdel, znovu mu zbylo pod 1000. Já bych ho už dávno měl dát, já vím, ale nemám ty věci na inteligenci a teď jsem ho vůbec neskoušel, tak to mi se dělá srandu ze mě. Už po druhé za sebou mu zbylo pod 1000. A my se jdem podívat na server 15, na kterém uděláme level up, tak si to užijte. Doufám, že teda bude level up, že jsem to vypočítal správně, ty zkušenosti. Ano, level up 97, paráda lidi. Paráda lidi, paráda, paráda, paráda. Máme se do zbrojírny, ještě jsem se dneska nedíval. Teď se trošku narovnám, protože mám skřivené záda. Tady sedím jak nějaká stará babka. Ještě, že mi nevidíte. No, asi nic nevím kupovat, se kašlem na to. Zkusíme ještě medvěda, vrtníkovce. Je, tak ten mi teď naložil. Dáme si arenku, kterou jsme teď nedali, bohužel. Jako to je teda oslava, udělám level up a nikoho nedám, že? To je teda oslava, teď si ještě na úkol nemůžu strefit. Tak, který chcete teďka server? Server 12, level up? Dáme si level up. Co říkáte, dáme si level up? Dáme si level up 204, paráda lidi. Paráda, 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 už se zase opakuju. Teďka na oslavu, na někoho zaútočím, no opám se do zbrojiny ještě, dneska jsem se fakt nedíval ještě. Jsem teprve přišel, no vlastně dávno jsem už přišel domů, co to kecám. Teprve jsem přišel, no tak to je super teda.
s tužováním za kraviny. Zkusíme si dát šprýmaře nějakého klauna, kterého docela dávám. Jako zase řeknu, že ho dávám a zase mi dá kritik, ano, prostě jo. To taky vždycky, když řeknu, že ho dám, tak prostě mi vždycky dá kritik. Náhodně někoho vyberem a zabijem ho. Takže... No tady mám album z malé strašně, jako já to nedělám, jako nevím proč. Protože jsem, jak se říká, nechce se mi do toho. Tady... Page down... Page... Tady mám server 3 a co myslíte, že nás teďka čeká? No tak podle toho, že jsem udělal na serveru 15 level up, že jsem udělal na světě 12 level up, že jsem na světě 16 nedal podzemí, tak tady bude, ano, tady bude taky level up. Tady si to už děláte ještě ty levely, třeba 14 nebo 3 týdny mi to trvá udělat level. Takže paráda, level up 262, tohle musíme už náramně oslavit, teď tu, ale to jsou nějaké dobré věci aspoň. No to vypadá, no, je to na prd. Je to na prd, nebudem to kupovat. Co je na prd, to je na nic. Jako jo, co je na prd, to je na nic, to je teda pěkná kravina, to říkám. Říkám. Takže spláchneme si nějaký hnus tady. Co si vyberem, co byste si dali? Co si dáš hajzlíku, jako? WCčko, jedno. No, to dám tuto zbraň. Wow. Ale my to nechcem. Dáme si podzemíčko, máme dost penízečků. A vylepšíme si pomocníčky. Všechno budeme říkat ve zdrobnělině. A zautočíme. Ježíš AVG. Zjistil, následující aplikace má velké paměťové nároky. To mě nezajímá. Moc si neubral, málo si ubral. Dobrý, dá se. Hodně si ubral. Se musím pochválit, ne? Náhodně zase. No tak válečník, to si děláš prdel. Válečníky nemám rád, to jsou nejhorší hnusáci. Dal jsem mu 3 kritiky a ještě jsem ho malém nedal. Dám si hospůdku a tenhle let's play budeme za chvíli ukončovat. Ukončím ho za chvíli. Ještě se pám na legendární svět 16. Tady počkej. Ahoj, jsi nejlepší na LP let's play na světě. Už dlouho tě sleduju a mám prosbu, jestli bych nemohl k tobě do cechu. Děkuji za rozmýšlení o mém přijetí, jsem celodenně aktivní. Pokud se to na to tady teďka díváš, když jsi viděl všechny moje let's play, tak bohužel, kámo, já prostě nemůžu brát 22. Kdybych měl brát každou 22, tak za chvilku budem tak blbý cech, že prostě se rozpadnem, protože 22 brát, sorry. Jako já bych rád vzal každého, ale nemůžu, jo. Když se podíváš nejmenší levo, tady máme 30 a pak už to jde úplně rapidně nahoru, jo. A kdybych měl brát 22, tak to nevím, no. Zaútočili a vesome. Měli bychom se udržet. Máme tady ještě nějakou poštu. Že se tam dány jako... Já jsem ho taky dával včera. Za co za to knedl, no. Knedl, knedl, knedl.
A ještě nějaký havky. Ha, kámo, kámo, kámo. Nemám rád válečníky a tebe jsem nějak dal, i když nevím jak to. No, tak to jsem měl pekelné štěstí. Nevadí, kámo, zkusíš to příště. Jen mu dejte a já už za chvíli, když jsem bez hub. Tak ještě si vyhlásíme válku na cech. Dáme si i cech by Apple. Tak a teďka bychom to asi mohli ukončit. Ještě se podíváme, jak zmlátím příšeru v podzemí. V podzemí je. Jsem dneska nějaký zmatený. V úkolu. Ten dostane nakladáčku prostě, jo. Ale myslím si, že mi dá kritik. I když mi s ním nic nevezme skoro. Ale uvidíme, uvidíme. Rvačka proběhne za jednu sekundu. No tak ještě počkáme. Ano, hospoda nám signalizuje, že rvačka za chvíli může začít. Takže jdem na tu rvačku. Jako já se docela bojím, co vy lidi? Co když to prohrájem? To je osudová bitva naše. My to musíme vyhrát prostě. Ty vole, rvačka je tady. A jdem toho lidi. Ne, sluně, to mi děláš schválně. No to je rvačka, ono ještě brečí. No tak to jsme dopadli teda hodně špatně, lidi. Lidi, to jsme dopadli hodně, hodně špatně. Rváčka proti sluněti, tak to ne. Takové zápasy zanechávají nevalný dojem, že hrdinou dnes může být naprosto každý. Ne. Tady nás ještě strapnili touhle větou, ježišku. Ale jo, dal nám album sluně. A už tě máme v albu. Takže, ou, 15 vteřin na někoho můžeme zmlátit. No ale koho, že? Já budu dělat album, takže dáme 200. A nebo ne, zmlátíme někoho, počkat. Že bychom někoho zmlátili. Mágy moc ne, mám malou inteligence. Ježi, to jsou sami sráčové, kteří jsou strašně dobří s elíkama 25%. Na to měl třeba. A co když to nedám, že jo? Já to nedám a ještě se strapním, moši. To jdu na horší pozici. Tak. Ten má nějaký epic. Tak jo, tak se mějte lidi. Zdraví vás cech. Psychopunks. Avesome a Crusaders. My budeme bojovat, dokud nebudeme na pozici jedna. Takže se snažte to udržet. Čus lidi. A nehrajte šejka jako já, protože já jsem už závislák. Tak si mějte čau. Příště zase.